Special Tactics and Rescue Service, zkráceně STARS. V překladu to znamená něco jako speciální taktická a záchranná služba. Jednalo se o elitní jednotky RPD, Raccoon City Police Department, policejního sboru Raccoon City. Můžeme je znát ze spousty dílů herní série Resident Evil. Neplete si je se STARS z hraných filmů. To je totiž Special Tactics and Rescue Squad a má trochu jiné složení členů. Naše STARS ale byly založeny v roce 1996 starostou Michaelem Warrenem. Jednalo se o zásadní krok pro zvládnutí kriminality ve městě, které se velmi rychle a nekontrolovatelně rozrostlo v 90. letech. Místo toho, aby se jednalo o běžné policisty, jednalo se o elitní jednotku financovanou ze soukromého sektoru. Vlastně to znamenalo, že lidi dostanou lepší ochranu a elitní policajty bez toho, aby se jim zvýšily daně. Což se docela hodí, když si chcete zajistit voliče do budoucna a do budoucích voleb. Nejvíce financí tomuhle projektu dodala Umbrella Corporations, která také dosadila svého doktora Alberta Veskra, aby tam byl v podstatě jako důvěryhodný člověk na vedoucí pozici. Samozřejmě jejich spojení bylo tajné. Dalším důležitým investorem, řekněme, byl řetězec obchodu se zbraněmi Kendo, který jistě hráči znají a který stojí za pistolí známou jako Samurai Edge, která se stala běžnou součástí výbavy STARS, ale k tomu se ještě dostaneme. Jednotliví členové byli najímáni zvenku a ne z řad policistů, jak se původně očekávalo. Byli najímáni různí váleční veteráni, bývalí vojáci a specialisti s užitečnými zkušenostmi, jako třeba chemici a lékaři. Třeba Wesker byl najat, co by bývalý voják a taky jako biolog. Ale k členům se ještě dostaneme podrobněji. V plné parádě jsme mohli STARS vidět ve hrách Resident Evil Zero a Resident Evil 1, kde šlo o takzvané incidenty, konkrétně Ecliptic Express Incident a Mansion Incident. Něco podrobnějšího k ním mám ve videu o celé Resident Evil sérii a možná dostanou v budoucnu každý vlastní video. Prozatím pravý horní roh na celou timelineu série. Tyto události přežilo pouze 5 členů, konkrétně Brad Vickers, Barry Barton, Rebecca Chambers, Chris Redfield a Jill Valentine. Jenom spoiler k Resident Evil 3, i když pochybuju, že je to relevantní spoiler, když původní trojka je docela starý díl, Brad Vickers umře rukou Nemesise. Takže prosím v komentářích, jenom ať to máme vyjasněný, že dál, až budu mluvit o aktuálně žijících členech, tak se dopočítáte jenom 4. Přičemž Wesker žije, nebo žil teda, přežil tyhle události, ale nafingoval to tak, aby to vypadlo, že je po něm. Prostě zmizel. Přeživší členové STARS začali samozřejmě zjišťovat, co je vlastně Umbrella zač, o co jim jde a proč byla pod tím mansionem, ve kterém došlo k tomu mansion incidentu, celá jejich laboratoř. A to se Umbrella úplně nezamlouvalo, tak zatáhala za nějaký ty nitky, uplatila nějaký vysoce postavený pohlaváry a nechala STARS rozpustit. K tomu na ně potom vyslala Nemesise a různý další zbraně, aby dorazili ty přeživší, protože se původně počítalo s tím, že Mansion Incident nikdo z nich nepřežije. Teď něco k jejich organizaci a členům. Jednotky STARS byly 5členné pozemní týmy, někdy se ještě přidal 6. člen, pilot, který je na místo dopravil a nezůstal v helikoptéře, ale šel s nima. Členové zaujímali následující pozice a postup v akci. Vpravo vepředu šel takzvaný pointman, což je obecně voják, co jde první, úplně vepředu, jen jsem nenašel český ekvivalent tohohle termínu, protože pointman se zdá být jako terminus technicus v angličtině. Jestli víte, jaký je proto termín česky, tak mi to klidně řekněte dole v komentářích. Těsně vlevo za ním jde takzvaný backup man, což doslova znamená záložní muž, dobře záloha, kryje mu záda. Za ním jde leader, velitel a omniman, což je další pojem, který se mi nepovedlo úplně přeložit. Pravděpodobně je to technik, vzhledem k tomu, že slovo omni znamená latinsky všechno a anglická definice slova omniman je někdo, kdo je všestranný nebo všeho schopný, takže to je něco, co bych asi jako, to je nálepka, kterou bych dal technikovi asi osobně. Ale opět, jestli víte český termín, tak prosím, komentáře jsou vaše. A jako poslední jde jeden nebo případně dva, pokud se přidá i pilot, členové Rear Security, týlového zabezpečení, který mají za úkol hlídat záda celému týmu a hlídat, že za nima je to čistý, že je za nima bezpečno. Takovéto týmy vznikly celkem 2. Každý měl 5 členů a pilota s vlastním vrtulníkem.
Týmy se jmenovaly Alpha a Bravo. Tým Alpha řešil Mansion Incident v Resident Evil 1 a tým Bravo zase Ecliptic Express Incident v Resident Evil 0. Teď se podíváme na jednotlivé členy a začneme členy týmu Alpha. Máme tu Alberta Veskra jako velitele. Údajně šlo o vojenského důstojníka. Chris Redfield jako pointman, byl to ostrostřelec a kopilot. Barry Barton jako záloha a dohlížel na zbraně. Joseph Frost jako technik neboli omniman, který měl kvalifikaci na zacházení s nebezpečnými věcmi, myšleno bomby, chemikálie a podobnej sci-rite, nejenom běžný zbraně. Jill Valentine jako týlové zabezpečení a pilot Brad Vickers. Aktuálně žijící členové jsou už pouze Barry Barton, Chris Redfield a Jill Valentine. Teď se podíváme na tým Bravo. Máme tu Erika Mariniho jako velitele, Kenneta J. Sullivana jako pointmana a chemika, Richard Eichen byl zálohou a expertem na komunikaci, Forrest Spire jako technik, lomeno omniman a ostrostřelec, a v týlovém zabezpečení máme Rebecca Chambers, lékařku a chemičku, a pilota Edwarda Davyho. Z tohoto týmu už žije pouze Rebecca. Tu můžete znát ze hry Resident Evil 0, kde za ní hrajete. Teď si řekneme něco k výbavě a výzbroji členů STARS. Ve výbavě byla jako základní zbraní pistole Beretta 92F v modifikované verzi, která byla známá jako Samurai Edge. Konkrétní jméno toho typu bylo, myslím, Beretta 92FS, jestli se nemýlím. Měli také na míru dělané nože, na kterých měli přímo vyrytej symbol STARS. K dispozici měli také několik samopalů MP5, Mariny sebou nosil svoji pušku AUG a Frost samopal Ingram M11. A Spire si asi nosil granátomet, zdá se, protože ve hře ho najdeme právě u něj. Všichni členové měli také na rameni kameru a lékaři měli samozřejmě základní výbavu pro lékařské zákroky a nějakou první pomoc a nějaký základní chemikálie, které jim mohly být v poli užitečný. Nevím úplně přesně, co a kolik čeho sebou nosili. A všichni měli samozřejmě vysílačky, logicky. K transportu napřed používali helikoptéry Eurocopter AS-350B, ale ty později vyměnili za modely UH-1-204B. Tak to byly jednotky STARS. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like a popřípadě odběr a aby vám neutekly i moje další videa, tak si u toho dole zazvoňte na ten mrňavý zvoneček vedle tlačítka odběr. Klidně video sdílejte, pokud máte kámoše, který by to mohlo zajímat, který jsou taky nerdi. Budu moc rád, když se to dostane k co nejvíce lidem. Baví mě dělat tyhle videa. Čím se dostávám k tomu, že jsem zrovna rozjel stránku na Facebooku, je tam u ní rovnou udlaná i skupina, odkaz máte dole v popisku. Ta skupina je za účelem, nebo skupina i stránka, obojí dvojí to má účel, abych vám mohl jako dávat echo hnedka, když bude nějaká novinka na kanále, když budu plánovat nějaký video a podobně. Zároveň mi tam můžete psát všechny možné dotazy, můžeme tam diskutovat na nejrůznější témata. Časem by tam mohly být třeba i ankety, kde si můžete vybrat, jaký téma konkrétně chcete do dalšího videa přímo, anebo třeba jakou sérii mám začít. Vím, že někteří z vás mi navrhovali, abych začal s Discordem a založil Discord server. Uvažoval jsem o tom, ale ten Facebook mi přijde takovej přístupnější pro víc lidí upřímně a s Discordem neumím dost dobře na to, abych si na tohle troufnul upřímně. S Facebookem umím aspoň o trošičku líp. Zatím ta stránka není nic extra, je to ve vývoji, založil jsem ji v úterý v noci, takže asi to jsou v době vydání tohohle videa 2 dny zpátky, takže to podle toho taky vypadá. Já vám každopádně hrozně děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.